A máme tady hráče Vítkovického klubu Romana Moráka. Romane, byl jste vyhlášen nejlepším hráčem utkání, přesto se vám nepodařilo vyhrát. Jak byste hodnotil zápas? Tak určitě to potěší, že jsem byl nejlepším hráčem utkání, ale jak říkám, každý ví, že mám prostě nejlepší fotbal tady v okolí. A ještě možná Suchánek, který fakt hraje dobře, a nebo to koš, ten se mi líbí. Ale jak říkám, prostě šance byly, tlačili jsme, byli jsme jednoznačně lepším týmem, a jak říkám, ještě si to nešlo naproti a zápas jsme prohráli. V zápase jste měli spoustu šancí a po faulu na vás se konalo trestné střílení, které ale neproměnil váš spoluhráč z reprezentace Patrik Michalík. Tak určitě, já jsem tekl do úniku, byl jsem faulován a na trestné střílení jsem si absolutně nevěřil. Nechal jsem to zkušenějšímu, bohužel neproměnil. Následovala přesilová hra, ve které se dvakrát trefil spojnící brankové konstrukce. A to byl asi ten zlomový moment utkání, když se poté Polák Levku Harčík nadherně trefil pod ruku vašeho brankáře. Tak určitě, přesilová hra byla skvěle sehraná a jak říkám, měli jsme tam hodně šancí. Bohužel ty dvě spojnice, to byla smůla, tam jsem dostal z krásné přihrávky od zmiňovaného Patrika Michalíka a bohužel z breaku jsme dostali nádhernou střelu pod ruku a to asi rozhodlo. A v závěru utkání jste si vyvinuli velký tlak. Avšak branku se nepodařilo cítit. Tak určitě, my jsme už do toho šli, hráli jsme tam vabang a už jsme to tam chtěli dostat všemi možnými způsoby a ten zápas jsme chtěli vyhrát a ti Poláci to chtěli vyhrát a jak říkám, ještě ti budoucí to chtěli vyhrát a ti Poláci měli tam hodně špatných hráčů a ostatní týmy měli hodně špatných hráčů, my jsme byli jednoznačně nejlepší, protože náš volejbal je nejlepší. A jak říkám, už se to nepodařilo, štěstí jsme nešli naproti a zápas jsme prohráli a bohužel končíme tohoto ne. Děkuji, Romane, děkuji. Díky.